Finley, požární auto, jak zní ten zvuk jeho sirény. Finley, požární auto, přijíždí k nám, pojďme si hrát. Cink, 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 kdo pak to volá? Klink, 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 zvoneček zní. Zum, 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 nahoďte motor s kamarády, Finley k nám míří. Finley, požární auto, jak zní ten zvuk jeho sirény. Finley, požární auto, přijíždí k nám, pojďme si hrát. Cink, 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 kdo pak to volá? Klink, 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 zvoneček zní. Zum, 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 nahoďte motor s kamarády, Finley k nám míří. Finley, požární auto, jak zní ten zvuk jeho sirény. Finley, požární auto, přijíždí k nám, pojďme si hrát. Intersonic uvádí Finley, požární auto, narozeniny kapitána Parkera. Výborně, Migueli, uvidíme se tam. A nezapomeň, Scooty, je to překvapení. Oslava pro kapitána Parkera? Přesně tak, Abigail. Ale nejen narozeninová oslava, ale oslava s překvapením. Finley to vymyslel a já mu chci pomoct, protože miluju oslavy, miluju to plánování, ráda o nich nákladákům vyprávím, miluju ozdoby a hry. A ze všeho nejraději mám dárky. Dárky? Ale Izabel, ty dárky budou pro kapitána Parkera. Na jeho oslavě nemůžeš rozbalovat dárky. To já vím, ráda se koukám, jak se dárky rozbalujou. No tak já budu muset sehnat ozdoby, udělám zmrzlinový dort a seženu dárek. Dobře, že tě to napadlo, Finley, to bude legrace. Na někoho, kdo pořádá oslavu, nevypadáš moc šťastně, zlatíčko. Zapomněl jsem na dárek. Nemám žádný dárek pro kapitána Parkera. A musí to být nějaký úžasný dárek. Ale teď už je pozdě, nevím, co budu dělat. Tak proč kapitánu Parkerovi nějaký dárek nevyrobíš? Vyrobit dárek? No jasně, to hlavní je dobrý nápad. A já se vsadím, že kapitán Parker by byl moc rád, kdybys mu něco sám vyrobil, Finley. To je fantastický nápad, Abigail. Vyrobím kapitánu Parkerovi něco moc hezkého. Tak jak se ti to zatím líbí, Polly? Je to naprosto perfektní. Ještě to není hotové. Ještě to musím vybarvit. A přímo sem dám básničku, kterou napíšu. Básničku pro kapitána. Tak to se mu bude líbit. Víš, obecně platí, že cokoliv, co uděláš vlastnoručně, je jedinečné. Je to originál. Jo, a když mu dám obrázek s básničkou, dostane hned 2 originály. 2 originály? Jen do toho, Finley. Díky, pane Zvonku. Do básničky potřebuju slovo, které se rýmuje se skvělý. Co se rýmuje se skvělý? Počkej, já vymyslím to. Konec rýmování, Finley. Kapitán Parker už jede. Je všechno v pořádku? No jistě, jen jsme si povídali o náhradních kolech, jak jsou důležitá. No jistě, ano, jistě, ty mám. Ano. Tak si hezky povídejte dál. O tom, jak jsou náhradní kola důležitá. Já se teď potřebuju zajet podívat na rozbitý hydrant. Tak zatím. To bylo jen tak. Honem musím dokončit ten obrázek a básničku. Zajímalo by mě, co dají kapitánu Parkerovi k narozeninám ostatní. Teda, tohle bude pro kapitána Parkera báječný dárek. Tak tohle je přesně ono. Kapitán si ho zamiluje. Teda, to je ale nádhera. Moc se vám to povedlo.
Jsme připraveni. Výborně. Požádal jsem kapitána Parkera, aby sem za námi na chvilku přijel. Nemá ani tušení, že jsme tu pro něj připravili překvapení. Teda, skaute, nemůžu se dočkat, jak se bude kapitán tvářit až... Podívej, těch dárků. Jsou všechny o tolik větší než ten můj. Co si kapitán Parker pomyslí o mém malém přáníčku? Když ho srovnám s ostatními... Už jede. Překvapení, všechno nejlepší. Teda nevěřím svým očím. To je všechno pro mě? Jistě. Hodně štěstí a zdraví, hodně štěstí a zdraví, hodně štěstí a zdraví. To všichni přejeme vám. To byla krása, díky. A co pak tady dělají všechny ty balíčky? Co by asi mohlo být v těchto velkých, převelkých krabicích? Zelená, červená, zelená, červená. Finley, promiň, vypadá to, že jsi vypadl ze hry. A zelená, červená. Víte, tohle je poprvé, co jsem rád, že vidím oheň. Tak honem, kapitáne, přejte si něco. Ano! Prima! Hurá! A teď můžete rozbalit dárky. Pane bože, tohle všechno a ještě k tomu dárky. No jasně, kapitáne. Tak honem! Zbalte je. Do toho. Možná to nejsou opravdu nějaké velké dárky. Možná jsou jen ve velkých krabicích. No podívejte se na to, velká láhev autošamponu. To je velmi praktické. Díky, Scooty. A tohle je od Gorbyho. Díky. Je skoro nový. Och, můj bože, vzácné známky z celého světa a podle mapy poznám, odkud jsou. Díky, Migueli. Děkuji, DJ, to je nádhera. A jak se blízká. Jo, to je zvláštní kámen. Říká se mu růženín. Je to můj nejoblíbenější kámen, protože se blízká a je skoro průsvitný. To tedy je. Finley, nedáš taky kapitánovi dárek? Myslím, že už je asi unavený z rozbalování tolika velkých dárků. A ten můj je tak malý. Možná mu ho prostě dám o něco později. Všechno nejlepší k narozeninám, kapitáne. A díky za pozvání, Finley. Finley, možná budu potřebovat pomoc s tolika dárky. A jistě, kapitáne Parkere. Co pak je tohle? Ale to nic není, opravdu. To nemyslím, nevypadá to jako nic. A je na tom mé jméno? A je to od tebe, Finley? Ano, je, ale to nemusíte. Finley, to jsi vyráběl sám? Ano, To je nádhera. ale to říkáte jen tak. A ještě si napsal i básničku. Ano, ale tu nemusíte číst. Ale Finley, je to můj dárek, takže bych měl sám rozhodnout o tom, jak s ním naložím. Tohle je báseň pro kapitána Parkera, protože je tak skvělý. Zachránil spoustu domů a stromů, lepší než on nikdo není. Nikdy mě nenechá v úzkých, ať už se děje cokoliv. Chrání mě, pomáhá, učí, je prostě jednička v čemkoliv. Když na cvičení něco popletu, cítím se pak trochu smutně. Řekne, to se stane každému a být smutný není nutné. Proto bych chtěl být jako kapitán, až jednou úplně vyrostu. Je to můj nejlepší kamarád a každý má ho rád. Finley, to je nádhera, opravdu výborný dárek.
Moc ti za něj děkuji. Ale kapitáne Parkere, je to jen hloupé přáníčko. Můj dárek není tak skvělý jako ty ostatní dárky. Hlavní je ta myšlenka, se kterou si ho vyráběl. Takže se vám líbí? Opravdu? Líbí se mi a moc. Líbí se mi všechny dárky, které jsem dostala, ale ten tvůj se mi líbí nejvíc, protože si ho sám vyrobil ze srdce. Opravdu jsem si na něm dal moc záležet a doufal jsem, že z něj budete mít radost. A vidíš, mám radost. Teď už ale pojďme domů, chci se s tou kresbou a básničkou pochlubit Poli a panu Zvonkovi. A hlavně musíme vymyslet, kam ten obrázek pověsíme. Tak dobře, pojď, skaute. Velká dřina. Dobré ráno, požární stanice číslo 5. A jaké pěkné ráno to je. Slunce svítí, ptáci zpívají, máme přímo báječný den na... Máme přímo báječný den na fotbal. Jediné, co mi chybí, je můj... díky, skaute. Tak zatím, kapitáne, jdu do parku trochu se zakopat s míčem. Takový den. Skvělý na odpočinek, nebo třeba fotbal. Tak tady si, Dexy. Mám pro tebe důležitou práci. No, Seme, to ne. No tak, je to přímo před námi. Říkal jsi, že máš pro mě práci a tady není nic než... velké nic. Ano, ale brzy z toho bude něco. Město tady z toho chce udělat úplně nový a jedinečný park pro psy, kde budou moci volně běhat a hrát si spolu. A jak tady budou běhat, když je tu jen hromada velkých kamenů? Právě proto si tady, Dexy. Potřebuji, abys ty kameny odklidil pěkně na stranu. Na to přece nejsem stavěný. Jak mám hýbat kameny? Neboj se, mám připravené řešení. Tady ti namontuju sněžný pluh na nárazník a budeš moct hýbat kameny úplně jako bys byl buldozer. Tak to je skvělý, díky. Já zatím musím jet postavit silnici na druhou stranu parku, ale přijedu se za tebou mrknout později. Nový psí park. Vždyť já ani nemám psi rád. Au! Tohle teda není fér. Trouba Finley si jde hrát fotbal, zatímco já tu budu tahat těžké kameny. Ach jo, kež bychom si to tak mohli vyměnit. Možná, že by to šlo. Ale musím převést Finleyho a přesvědčit ho, že odvalování kamenů je důležitá práce. A ještě mě bude prosit, aby ji mohl dělat za mě. Dexy, ty jsi ale prohnané auto. Ahoj, Dexy, co děláš? No a promiň, Finley, ale nemám čas si povídat. Teda, páni, tenhle kámen má alespoň půl tuny. Jo, jsem má štěstí, že si na tak významnou a důležitou práci vybral to nejsilnější auto. Na jakou důležitou práci? Vyklízím tu louku, aby tu mohli postavit první friendlevillský oficiální psí park. To je tedy důležité. Psí park znamená pro psy možnost volně si běhat a hrát si. I skaut si myslí, že je to skvělý nápad. To sice je, ale psí park tu jen tak honem nebude. Jsem tu na to totiž sám a je toho na mě, řekl bych, trochu moc. Možná bych ti mohl pomoct já. Ne, to si nemyslím. Proč ne? Tohle dokážu. No, zrovna jsem si chtěl udělat přestávku a ne, takhle těžkou práci by si určitě nezvládl. Ale jasně, že jo, ukážu ti to. Vidíš? Jo, myslím, že by to šlo. Ale to byl jen jeden kámen. Určitě jich nezvládneš udělat víc, rychle se unavíš. Vážně? Tak se koukej. Tak můžu ti pomoct? No, tak dobře. Myslím, že bys za mě mohl pracovat, než si odpočinu. Bezva! Jo, a co kdybych si sebou vzal ten tvůj fotbalový míč, aby ti tady nepřekážel? No, tak dobře. Díky, Dexy. DJ.
Tenhle malý buldozer by mohl práci urychlit. Pořádně urychlit. Ahoj, kluci, co tu děláte? Pomáháme Dexovi postavit... Počkat! Počkat, DJ, budeš muset jít se mnou na chvíli stranou. Co? Co to má znamenat, Dexy? Šš, to je velké tajemství. Opravdu? Tajemství? Jak to myslíš, Dexy? Povím ti to, ale jen když mi slíbíš, že to nikomu nevyzvoníš. Ano, slibuju. Dobře, je to tajné, protože tohle totiž bude první oficiální Friendlyvillský psí park. Co? Psí park? To je fakt bezva, ale co je na tom za tajemství? Je to přece tajemství pro psy. Když je to tajemství pro psy, tak jak to, že na tom pracuje scout? Protože pomáhá Finleymu a Finley umí udržet tajemství. Hele, i já umím udržet tajemství a chci pomoct. No, myslím, že by to šlo. Pokud si myslíš, že pohneš tamhle těmi velkými kameny. Tak se podívej. Ahoj, DJ, ty jdeš taky pomoct? Jo, a přísahám, že nikomu nic neřeknu. Cože? Zkontroluju vás za pár minut. Jakmile skončím s tou přestávkou. Ti troubové mi skočí na všechno. Vsadím se, že ty kameny odklidím rychleji než ty. Vsaď se, že ne. Dělají mou práci a já můžu klidně hrát fotbal. No jasně, větší legrace by byla, kdybych měl s kým hrát. Ahoj, nechcete si se mnou zahrát fotbal? Jasně, Dexy, to zní dobře. Hele, počkej chviličku, tohle je Finley a DJ, co tam asi dělají? Ať už je to cokoliv, pořádně pracujou. Mohli bychom jim pomoct. To jo. Promiň, Dexy, budeme si muset fotbal zahrát někdy jindy. Tým jsme, spolu nám to půjde. Tým jsme a tak to zvládneme. Tým jsme a zábavu máme. Tým jsme a tak to zvládneme. Půjde nám to rychlej a budem skvělí. Všichni síly dohromady spojí. Tým jsme, spolu nám to půjde. Tým jsme a tak to zvládneme. Déda, tak to jsme toho hodně stihli. Už jsme odklidili kameny skoro z celého pole. Všichni si zasloužíme zmrzlinu. No, ano. Paráda. Vsadím se, že by se tak neradovali, kdyby věděli, že jsem je převezl, aby dělali moji práci. Možná je na čase, aby se to dozvěděli. Bezva. Kamenitá cesta moje nejoblíbenější. Nerad vám kazím radost, ale... Ahoj, Dexy, skončila ti přestávka? Hloupost, to nebyla přestávka, nechápete to? Měl jsem to tu vyklidit sám, ale napálil jsem Finleyho a DJ, aby práci udělali za mě. Co? No, a pak jste se do toho nechali nabulíkovat všichni. Tak a teď se zase bavím já. Napadlo mě, že bys na nás mohl zas ušít nějakou boudu, ale proto jsem ti nepomáhal. O čem to mluvíš, Finley? Dělám to pro skauta, protože má takovou radost, že bude mít psí park a pro všechny ostatní psy. Jo, já taky. Všem psům se to bude moc líbit a já jsem rád, že jsem jim mohl trochu pomoct. To jo. Fajn. Navíc je fajn pracovat pohromadě s přáteli. Jo, takhle společně jsme si tu práci užili. Užili? Udělali jste celou práci za mě a já jsem si šel hrát fotbal. Panebože, Dexy úplně sám? To asi legrace nebyla. No, vlastně to až taková zábava nebyla, hrát si sám. No, možná si nemusel být sám, kdyby ses nesnažil všechny napálit. No jo. Ještě není pozdě na to, aby ses k nám přidal, Dexy. Je tu ještě spousta kamenů k odklizení. Nechceš nám s nimi pomoct? No, já jsem největší a nejsilnější auto ve Friendlyvillu. Jo, tak to dokáž. Chytej. Trefa! No, bezva. Super. To bylo dobrý, Dexy. No jasně, to bylo docela dobrý, že jo? Hoďte mi další. Výborně, Dexy.
Pejskům se jejich nový park moc líbí, co? Je fajn pocit, že jsme ho mohli postavit. To tedy ano. Byla to těžká práce, ale užili jsme si ji. Pracovali jsme společně. Ty jsi to taky užil, ne, Dexy? No, myslím, že ano. Myslím, že podniknout něco s vámi autičky není ta největší hloupost na světě. A Dexy, co kdybychom se za tu práci odměnili fotbálkem? Tak o tom mi povídej. Hej, na čas